charakterní plemeno. Tak doufáme, že tenhle ten kříženec zdědil hlavně tohle. Tato barva, která je pro jezevčíky velice typická, je černá spálení. Vidíte, že zaručuje tomu pejskovi takový zvláštní vzhled. Když ve středověku někdo měl černého psa, tak to nebylo moc dobré, protože černý pes, celočerný pes byl odznakem ďábla. Ale pes, který má nad očima tato světýlka, vidíte, že ten jezevčík má nádherně probarvené obočí, tak o takovém psu se říkalo, že je výborný hlídač. A víte proč? Kristýno, víte proč? Nechám se podat? Marek. No, protože i když spí, tak se dívá, protože ty tvoje oči mu nedovolují, aby propásl nějakého zloděje. Takže tenhle pejsek prostě je naprosto špičkový. Děkujeme a já bych prosila bodové ohodnocení. Ode mě 10 bodů. 29 bodů pro báječnou dvojici. Děkujeme. Děkujeme.